Dobrý den, dámy a pánové. Většina z Google konferencí v poslední době začíná asi nějak takto. OK, glass, take a picture. Tak tuhle technologii tady ještě nemáme, ale já si pomůžu. A takhle si vás vyfotím. A slibuju, že ostatní novinky a inovace jsou pro vás připraveny a můžete se na ně těšit. Moje jméno je Daniel Nohel a já vás tímto srdečně vítám na vaší oblíbené konferenci Performance a Branding Summit. Chtěl bych taky přivítat své drahé kolegy z Google, kteří vás provedou odpoledním programem, speciálně pak dvě kolegyně z regionálního produktového týmu Catherine a Olivia a taky řadu klientů, kteří se rozhodli podělit se s váma o své zkušenosti a nápady. Vy se určitě ptáte, proč Performance a Branding Summit. Historicky se to jmenovalo Search a Display Summit a ten důvod, proč jsme to přejmenovali, je velmi jednoduchý. Jsme chtěli změnit koncept a přístup v tom, jak se spolu bavíme o našich nástrojích. Já vám to zkusím připodobnit analogii z gastronomie. Vy, když máte svoji oblíbenou restauraci, každý máte, zkuste si na ní vzpomenout. A ten důvod, proč do ní chodíte, není ten, protože mají dobré ingredience, protože mají kvalitní sůl, olej, mouku. Ten důvod je, protože víte, že vám naservírují supermeny, kvalitní polívku, hlavní jídlo, desert. A to je přesně to, jakou roli mají plnit ty naše produkty v tom, abychom uvařili s vámi tu skvělou polívku. A proto my víme, že naši klienti řeší dva základní tyhle ty problémy a tou polívkou, tím jídlem jsou jejich problémy v oblasti brandingu na jedné straně, v oblasti brand awareness, konsiderace a na druhé straně v oblasti prodeje. Proto jsme se rozhodli přejmenovat náš summit na Performance a Branding Summit. Pojďme se teda podívat, jaké jsou základní trendy a jaké jsou internetové trendy posledního období a jak vypadal rok 2012 a 2013 do té doby, kde jsme se viděli naposledy. Ten rok nebyl vůbec jednoduchý. Krize v Řecku, krize na Kypru, nový prezident, povodně za oknem. Nevím, co je horší. Do toho se nám štěpí televizní trh, drolí se nám měření, televize zdražují. Celková ta situace není jednoduchá, klienti už asi 10. rokem snižují rozpočty, podle mě už někteří musí být v mínusu. Do toho nám dále vstupuje svět 4 obrazovek, jak jej nazýváme. Fragmentuje se nám chování, já nevím, teďka mám mířit tím ukazovátkem, aby to reagovalo. Super. Do toho se nám rozpadá to chování toho uživatele, přistupuje přes 4 obrazovky, je strašně těžké ho zachytit. Mění nákupní chování, dá mu to obrovskou sílu, protože je vždy připojen, má kontrolu, přístup k informacím. Pro marketéry je to velmi složitá situace, protože je těžké následovat toho uživatele, ale je to zároveň obrovská výzva a příležitost. Tak tohle je kontext toho všeho, co se na internetu děje a ty hlavní klíčové trendy, pokud bych si je dovolil shrnout do 4 oblastí, jsou tyto. Uživatelé mají náskok před inzerenty. Co to znamená? Uživatelé se postupně čím dál více přesouvají k internetu. Dneska je 2,5 miliardy lidí na internetu, do roku 2020 se čeká, že jich bude 5 miliard. Už dnes asi 30% času stráveného z médií probíhá v prostředí online, ale pouze 20% rozpočtu proudí tímto směrem. Obrovská příležitost pro nás všechny, jak jsme tady, a zároveň velká zodpovědnost. Zodpovědnost pro všechny publishery k tomu, aby vytvářeli reklamní formáty, které jsou jednoduché, uchopitelné a které pomohou přilákat peníze na internet. Druhým velkým trendem je rostoucí role online videoreklamy. Já už jsem na tomhle místě, nebo ne na tomhle místě, ale na téhle konferenci loni říkal o tom, jak je deformována sledovanost televizí vůči starší cílové populaci. Zhruba asi 70% toho televizního odvysílaného času je skonzumováno lidmi na 40 let. A kde jsou ti mladší? Jsou především na internetu, jsou na YouTube. Pokud jste četli Hospodářské noviny tohoto týdne, nebo pokud sledujete odborné tituly, tak víte, že jsme vydali tiskovou zprávu, kde YouTube z pohledu zásahu v cílové skupině 15 až 34 let představuje dneska druhou největší televizi v Čechách, když to takhle můžeme přirovnat. Takže obrovský fenomén. Mobil, příležitost, kterou stále musíme vytěžit. My jsme stále v šoku z toho, jakým tempem a jakým obrovským růstovým tempem nabývá na využívání mobilních přístrojů a na přístrojích, které jsou za hranici běžného desktopu. A každá firma, která dneska řeší online prodej nebo generování lídu, by měla panikařit, pokud nemá mobilní strategii nebo mobilní stránky.
Přes 10% dotazů dneska proudí z mobilních zařízení a přichází na Google. A pokud jste četli zprávu od Mary Meeker, kterou vydala minulý týden, je to vyhlasná analytička z Wall Streetu, která každý rok vydává zprávu o stavu internetu, tak ta letos hovoří o mobilech, o tabletech a už zdůrazňuje trend budoucího období, že do dalšího roku už budeme mluvit o dalších obrazovkách, jako je in-car computing, jako je wearable computing, což jsou Google Glass, nebo jsou to hodinky a podobně, nebo spousta dalších zařízení, které budeme uvažovat. Takže v tohleto oblasti vidíme velkou příležitost. No a nákup publika, čtvrtý zásadní trend, vy jste bombardováni ze všech stran zkratkami jako RTB, SSP, DSP a podobně. Není to o ničem jiném, než v jednoduchosti o nákupu publika. Dneska vítězí ten a má velký náskok ten, kdo má hodně dat a umí je velmi inteligentně použít. Proč? Protože data budou daleko relevantnější a kvalitnější zdroj pro nákup, než je dneska vůbec nákup samotných impresí nebo prostoru. Tak tohle jsou čtyři v rychlosti internetové trendy, které my vidíme. No, takže si říkáme, je potřeba inovovat, protože všechno se vyvíjí, vyvíjí se internet, vyvíjíme se s ním i my. A jak by to vypadalo, kdyby značky neinovovaly? Vemte si například tradiční značky, jako je Nike. Nike v 80. letech, firma založena v 70. letech, v 80. letech vlastnila polovinu trhu ze sportovní obuvi v Americe. Mohlo jim to stačit, ale oni se vrhli do oblečení, do atletiky, do golfu, do hokeje, do spoustu dalších sportů a kde jsou dnes. Brand, který inovuje. Vemte si Amazon. Když řeknu Amazon, kdo si vzpomene, že před několika lety to byla firma, která byla jenom o knihkupectví. A dneska je to jeden z největších e-tailerů na světě. No a stejně tak jsme začali inovovat i my. My jsme byli před 10 lety vyhledávač. Asi celkem kvalitní na tu dobu. A když jste se v té době zeptali Sergeje Larryho, jaký mají názor na reklamu, tak by vás asi vykázali ze dveří. A nevěřili v reklamu. A dneska my patříme mezi top 10 největších zadavatelů reklamy na světě a zároveň vlastníme jedny z největších platform reklamních, které jsou dneska k dispozici. My jsme začali s kontextovou reklamou ve vyhledávání, kde zobrazujeme relevantní reklamu. Asi není potřeba představovat. A na základě této zkušenosti jsme byli schopni spustit Google reklamní síť, která opět zobrazuje relevantní reklamu v kontextu a dneska zasahuje přes 90% populace, jak v Čechách, tak v zahraničí. YouTube. Když jsme ho kupovali před 7 lety, všichni si klepali na čelo, proč to děláme. A když se dneska na to podíváte s odstupem času, tak je to v mnoha zemích, včetně České republiky, jedna z největších platform a video kanálů, které jsou videotelevizí, které jsou k dispozici a řekl bych, že možná s kvalitnějším programem než nějakákoliv běžná televize. No a všechno to podtrhuje naše sociální vrstva Google+, která zlepšuje ten váš sociální graf, která vám pomáhá k tomu, abyste měli lepší přístup a práci s těmi našimi ostatními nástroji, které jsou k dispozici. Ale opět, jsou to jenom ty ingredience, jsou to platformy, které sami o sobě jsou k ničemu, pokud neuvažujeme to hlavní, co je uprostřed, a to je ten zákazník. A ten zákazník, to je to, na koho se chceme soustředit, a u něj řešíme ty dva problémy, performance a branding. Branding chceme, aby preferoval vaši značku, performance, aby si koupil vaše zboží. Takže jak to vypadá potom z pohledu těch dvou základních rozdělení těch cílů? Když se budeme dívat na performance, už jsme si řekli, že zákazník získává obrovskou kontrolu. Získává kontrolu nad těmi aktivitami, nad svojí, z té pasivity přichází do aktivity, pokud já vás tady budu nudit, tak co uděláte? Podíváte se na mobil. Stejně tak lehce může přecházet mezi zařízeními během dne a my víme z čísel, že 27krát za den vymění zařízení a 150krát za den se uživatel v průměru podívá na mobil. Když se takhle dívá mezi vás, tak ta statistika se lehce nažene. Takže ten zákazník mění, nebo se mu zlepšují podmínky a to zásadně ovlivňuje, jak dneska zákazník nakupuje a jak si vybírá zboží. No a když se na to podíváme, pokud jste například McDonald's a chcete velmi atraktivně a agresivně zasáhnout uživatele, kteří jsou ve vašem okolí, tak to velice jednoduše a snadno můžete dneska udělat. My vidíme dotazy, které lidé u nás zadávají.
na různých zařízeních v různém kontextu. Když budete hledat pizzu v 10 večer, tak je velká pravděpodobnost, že buď hledáte pizza delivery, doručování pizzy domů, anebo hledáte recept. Pokud ale budete stát s mobilem uprostřed Karlova náměstí a hledáte pizzu ve 12 poledne, tak je velká pravděpodobnost, že hledáte restauraci a máte hlad. A tenhle kontext, čas a místo velmi ovlivňuje to, jak jsme schopni s tím zákazníkem pracovat. Takže dobrá zpráva je, že stále platí náš koncept Always On. Buďte přítomni tam, kde vás zákazník hledá, kde má o vás zájem, abyste byli k nalezení. Ta horší zpráva je, že se daleko více zesložituje způsob, jak chceme protlačit toho zákazníka tím trichtýřem od awareness k tomu nákupu. Říkal jsem příklad McDonaldu. Mohl bych uvést spoustu dalších. Budete jakákoliv restaurace, která ve 12 poledne v nějakých místech toho svého výskytu bude chtít agresivně zasáhnout toho svého uživatele tak, aby ho přilákala. Ale vemte do toho, když do toho vstoupí myšlenka konkurence, myšlenka srovnávání zboží. Dneska my vidíme jeden velký trend. Dříve existoval ROPO efekt, kdy lidé hledali informace na internetu a pak šli na pobočku a to zboží si koupili v kamenné pobočce. Dneska se děje přesný opak a my tomu říkáme v terminologii showrooming. Lidé přijdou na pobočku, nebo na pobočku přijdou do prodejny, podívají se na zboží, vezmou si telefon a vyhledají si to zboží, kde ho mohou koupit. A my to vidíme, že tyhle dotazy v těchto místech opravdu vznikají a ten fenomén je jednoznačný, ten trend jde nahoru. A jakou příležitost potom má typický onlineový hráč typu Alza, Mall, Kasa, kteří můžou velmi kvalitně dneska přesně v těchto místech, Shopping Park na Zličíně, na Černém mostě, zasáhnout tohle okolí a velmi přesně zasáhnout uživatele, kteří hledají právě to zboží a nabídnout jim alternativu. Dovedete si představit, co to znamená pro toho zákazníka. Ten potom má volbu, může přijít za tím prodavačem a říct, chci tohle zboží za tuhle cenu a ukáže mobil. A nebo si potom koupí to zboží na internetu nebo kdekoliv jinde. To je síla, kterou dneska máme díky tomu, že lidé jsou stále čím dál více připojení. Ale mluvíme o tom, že je tady rok mobilu, nebo byl rok mobilu. Já vám říkám, že ještě nebyl a ty nejlepší časy jsou před námi. A je potřeba se na to připravit, protože podle posledních výzkumů spiruje v Čechách zhruba 1,5 milionu lidí připojených k internetu přes mobil. Takže se pojďme podívat, kam se můžeme dostat za pár let, až se připojí všech těch 8 milionů lidí starších 15 let. A to je něco, na co musíme být připraveni a to je něco, kde my jako Google se snažíme přinášet řadu nástrojů a řešení. A mezi tu největší inovaci, kterou jsme představili v letošním roce, tak tou je představení rozšířených kampaní. To je právě práce s tím kontextem, místem a zařízením. Velmi jednoduše v rámci jedné, dvou kampaní jste schopni udělat to, co vám dříve trvalo, například 50 kampaní. Tak to je ta oblast toho performance, toho výkonu. A tuhletu polívčičku už většinou vás vaříme dlouho a dobře. To, co bych chtěl ale tady ukázat, a to je ta druhá část, ta brandová, tam spolu ještě daleko nejsme. A já vám chci ukázat tu analogii toho, jak bychom mohli uvařit to hlavní jídlo, ten desert, společně i v téhle oblasti a proč je pro vás Google relevantní a kvalitní partner právě v oblasti budování značky, tak zmíním 5 jednoduchých argumentů. Tím prvním je data. Už jsem zmínil, že ten, kdo má data, má náskok, pokud je umí chytře použít, tak vyhrává. My máme dneska na Google celosvětově 2 miliardy lidí, kteří u nás hledají, miliarda lidí, kteří používá Android, miliarda lidí, kteří chodí měsíčně na YouTube, půl miliarda lidí je na Gmailu, půl miliarda používá mapy a tak dále. Tohle všechno jsou signály a cenné data, které, když si vezmeme, že je umíme přeložit do lidského chování a do rozpoznání toho, co uživatelé v kterém kontextu chtějí, tak věřím, že můžeme my jako Google být velmi kvalitním partnerem pro vás, abyste se spojili s tou správnou cílovkou ve správný moment. Zásah žádaného publika. Už jsem to zmínil. Když se vás zeptám, které publikum v televizi je nejdražší z pohledu nákupu, tak jsou to právě mladí lidé. To jsou mladí lidé, kteří v televizi moc nejsou. My je máme na YouTube. A jsou to mladí lidé, kteří jsou hipsters, jsou cool, jsou do 35 let a jsou lidé, kteří začínají být velmi atraktivní z pohledu i vás jako zákazníků, abyste je oslovili. Zesilování kampaní, co to znamená?
vy víte, že lidé se, my jsme jako Google data-driven company, všechno řídíme čísly, snažíme se to podložit, ale lidé se ve finále rozhodují pro zboží, pro značku z poloviny nějakým ráciem a z poloviny srdcem. A v tomhletom ohledu my děláme hrozně moc a třeba YouTube jako takový má, je to love brand, je to prostředí, které neuvěřitelným způsobem zesiluje kampaně a když si vezmete ty nejúspěšnější kampaně v letošním a loňském roce, jmenujeme Old Spice, jmenujeme Samsung, jmenujeme Red Bull, spousta takových kampaní, vy byste jich vymysleli stovky, tak byly zesíleny právě na YouTube. A my to kromě toho umíme textem, obrázkem a videem. A umíme to na tabletu, umíme to na desktopu, umíme to na mobilu. A nově i na televizi. Takže to je ta obrovská síla zesilování kampaní. Správné kampaně. Co to je? Správné kampaně. Lidé jsou dneska bombardováni s televizemi, impresemi, frekvencí, reachem a podobně. A jsou, řekněme, přehlceni. A díky tomu, že mají volbu, mají možnost, tak jsou selektivní tou svou pozorností. A my jsme tohle jejich chování vzali v potaz a snažíme se s tím pracovat a proto jim dáváme volbu. A proto textové reklamy ve vyhledávání, kde platí inzerent pouze za klik, pokud je ta zpráva relevantní. My spouštíme engagement formáty v displejové síti, kde uživatel může reagovat a interaktovat s tím reklamním sdělením a inzerent platí pouze v případě, že k té interakci dojde. A TrueView reklama nejlepší, nejpopulárnější formát. Pokud uživatel dozná, že ta reklama není pro něj relevantní, nebo ji viděl, nezajímá ho, přeskočí. Inzerent platí až v momentě, kdy ta reklama je zhlédnuta celá. Co to znamená? Tyhle ty všechny typy reklam, a mluvíme o engagement economy v tomhletom případě, tak tenhle dopad této reklamy je násobně větší než dopad reklamy, která je takzvaná pušta, klasická, ta násilím doručená na uživatele. No a inovace jako poslední bod, já se zeptám, jestli zvednete ruku a přihlásíte si, jestli znáte firmu, která v oblasti médií a technologií přináší tolik inovací jako Google. Ať už jsou to Hangouts on Air, nebo jsou to Google Glasses a spousta dalších inovací, o kterých vám budeme dneska a v budoucnu vyprávět. Takže já věřím, že se mi podařilo aspoň trošku vám vysvětlit ten kontext toho, proč uvažujeme performance, proč uvažujeme branding, proč jsme to takto rozdělili a snažil jsem se vás tímto tak trochu nalákat na to, abyste věděli, kam pro kterou přednášku se v odpoledním bloku rozhodnout.